Pokud chcete natáčet videa na internet, ale nevíte úplně, kde začít, tak v dnešním videu si ukážeme krok po kroku, jak si rozmyslet, o čem budete dělat video, přes to, jak nasvítit scénu, jak nastavit kameru, až po, na co si dát pozor v postprodukci. Takže pokud jste vždycky chtěli dělat videa na internet, ale nevěděli jste, kde začít, tady to video by vám s tím mohlo pomoct. Celá ta prezentace byla ve spolupráci s DJI, takže těm moc děkuju za podporu a jdem na to. Tak jo, tak já jsem si schválně chtěl poznačit vlastně, jaký jsou vaše očekávání a ideální výsledek, ať to tomu přizpůsobíme. Celý ten dnešek bude rozdělený na dvě takové hlavní části. Nejdřív si jako mám tady takovou krátkou prezentaci a po ní vlastně bych to chtěl udělat workshopově a vlastně bavit se o tom, jak to děláte vy, třeba co vám funguje, co vám nefunguje, co jste zkoušeli, s čím máte třeba problém. A tak, takže úplně v rychlosti to tady projedem. Než zapnete kameru, nebo já než zapnu kameru, tak mi hrozně pomáhá vlastně si jako projet několik věcí a uvědomit si vlastně, co chci sdělit. Jako kdybych to vyprávil třeba kamarádovi, nebo někomu, komu jako věřím, jak bych to jako řekl, co bych vlastně, čím bych začal, jak bych to udělal zajímavý a tak. Jako vlastně trošku si promyslet, vlastně, co je klíčem toho sdělení, co je úplně ten core, vlastně, co je ta message, kterou vy chcete předat v rámci toho videa, ať už mám minutu nebo 10. A vlastně jenom si to takhle jako nějak trošku promyslet. Druhá hrozně důležitá věc, komu to sdělujeme. To znamená, jestli tykáme nebo vykáme, jestli ten člověk je třeba 40 plus businessman, který se na internetu chová nějak, versus 20 let prostě TikTok, nějaký jako 20-letý člověk, který na vás narazil na TikToku. Takže vlastně komu to sdělujeme? Z toho jakoby trochu vychází marketingový persony, tam se vlastně pojmenováváme jako vlastně ta cílovka, jako kolik má let, jak se chová na internetu, jaký používá sociální sítě a tak. To taky hrozně jako pomůže vlastně, když koncipujeme to video. Na jakou platformu to půjde? Vlastně jestli děláme teda YouTubeový video, ze kterého budeme vystříhávat TikToky, tak to musíme i frameovat podle toho, jakože tam musíme mít víc masa kolem, aby se nám to tam potom vešlo i na ten vertikál, i na ten horizontál. Takže vlastně na jaké platformě to půjde, když třeba typicky se děje, že někdo natočí prostě video na šířku a pak z toho chce přesně udělat ty vertikální videa a už se mu to tam nevejde, takže vlastně to musí natáčet znovu. Takže jenom jako si promyslet, jestli to natáčím jenom na ten YouTube, nebo i na TikTok, nebo i na Instagram Reels, nebo vlastně kam. Čtvrtá věc, jak dlouhé to má být. Typicky třeba kamarád a klient dělal chybu tu, že vlastně natáčel TikTok a vteřinu trvalo, než vlastně začal mluvit. Což mu, jakože měl šílený čísla, strašně špatnou retenci, protože přesně jako vlastně ten člověk, než on se nadechl a než něco řekl vůbec, tak on odjel, že jo? Protože průměrně ten člověk stráví třeba 3 vteřiny na videu a vy, když si třetinu toho času zabijete tím, že vlastně jako se nadechnete a nevystřihnete to, protože se vám s tím nechce něco jako to, tak je to hrozná škoda, že vlastně si myslím, že jenom tohle jsem mu poradil a aby trošku poladil thumbnaily a prostě na všech videích má prostě takovýhle spike, že s tím ty lidi jako interagují úplně jinak. Takže vlastně na jakou platformu to půjde a jaký jsou ty specifika té dané platformy a jak dlouhé to má být. A hrozně dobrý tip, který se vztahuje hlavně k tomu člověku, co mluví do té kamery nebo dělá ten voiceover, je jak začínám a jak končím. Ideálně jako fakt mít jako zapamatovaný ty první dvě věty. Mezi tím to už můžou být body, to už můžete freestylovat, ale já jsem třeba dělal v rádiu a tam je hrozně důležitý jako efektivně využít ten čas. A když vy nevíte, co je první a poslední věta, tak se přesně stane, že se zacyklíte, že mluvíte v kruhu, že se opakujete a tak. Takže je hrozně dobrý a mně funguje, když vím jako tu první a poslední větu, to je za mě takové jako, když si nechcete úplně teda pamatovat celý ten skript, což většina lidí, že jo, nechce. Takže ano. Jo, určitě. Určitě si to vyfoť. Jo, klidně pošlu i prezentaci. Teďka pro lidi před kamerou, případně pro vaše herce, tady jsem dal jenom pár tipů z divadla a prostě tady ty věci, jak vlastně mluvit na kameru a jak jako herec vlastně co udělat, než se ta kamera zapne, aby se vám jako co nejlépe pracovalo s tou kamerou. Jmenuje se to brániční dýchání, pokud znáte nějaký herce, tak si můžete všimnout, že třeba i v divadle, že se vlastně nenadechují takhle do plic, ale že se nadechují jakoby do břicha. Pokud cvičíte, tak to taky znáte, že jo? Když děláte jány mrtvý tahy, tak se vždycky máte jako nadechnout do břicha a takhle. A to způsobí to, že se vám, jednak že vám klesne hlas, protože dýcháte jakoby správně,
A druhá, že se vám mnohem líp mluví, že jako nepřicházíte o ten dech během toho mluvení, protože to dýchání do těch plic je hrozně takový plytký a takhle se jako prostě dýchá líp a přirozeněji. Pak tady mám ovex, což je slovo, který nic neznamená, ale vlastně pointa toho slova je, abyste procvičili jakoby ty svaly v té puse, než začnete mluvit. A když řeknete ovex hodně pomalu a dáte si záležet, abyste řekli každý to písmeno, tak zapojíte všechny svaly jakoby v obličeji. A pointa je přesně, aby se jakoby trošku zahřála, že jo, taky když, já nevím, cvičíte, tak nejdete rovnou benchovat 100 kilo, ale trošku se nějak jako rozehřejete, dát si nějaký kardio, tak to je to samý pro tu pusu vlastně. Kor pro lidi, kteří nejsou úplně herci, tak je jakoby tady tyhle věci by mohly pomoct, aby se těm lidem líp mluvilo na tu kameru. Pokud byste to chtěli jako hodně posunout, to si představuji, že třeba tady Věra, jestli chceš dělat vlastně voiceover, tak ta artikulace je pro tebe hrozně důležitá, tak na to pomáhá čtení na hlas. Ideálně, když si stoupneš, abys přesně, protože když člověk sedí, tak je takový jako zbořený, ale když si stoupneš a budeš číst na hlas, tak aby tě třeba slyšel přítel nebo manžel přes celou místnost, tak ti to hrozně pomůže v té artikulaci, že ty se vlastně naučíš efektivně vyslovovat ty slova. A to ti hrozně moc pomůže potom, když budeš dělat ten voiceover a budeš ho číst. Obecně voiceover doporučuji číst vždycky ve stoje, protože vždycky, když člověk sedí, tak to zní, jak kdyby spál prostě. Jo, takže artikulovat a nahrávat ve stoje. A pokud máte nějakou formu skriptu nebo nějaký bulletu, o čem budete mluvit, tak doporučuji ještě, než se zapne ta kamera, hlavně pokud pracujete s někým, kdo není herec, nebo nemá jako tady tu průpravu a není confident na kameru, tak si to přeříkat na nečisto. První věta, pak tohle, poslední věta, a to by vlastně jako mohlo tomu člověku pomoct si to ukotvit natolik, aby věděl, o čem mluví vlastně. Protože často se lidem stává, že oni jakoby, když kamera neběží, tak oni přesně ví, o čem budou mluvit, přesně ví, jako totální confidence, a pak se zapne kamera a tento člověk má totální okno, stres, úplně se cítí hrozně, takže tady to pomůže, aby se to nestalo. No, pak nějaký tady častý chyby, co vidím, že lidi dělají, když natáčejí. Vás se to třeba možná nutně nebude týkat, jestli natáčíte jako častěji. Nikdy nenatáčet zády k oknu, pokud nemáte nějaký fakt silný zdroj světla, který vlastně vyváží to světlo, který jde na vás ze zadu, jinak to okno bude prostě bílá skvrna a nebude to vůbec vypadat hezky. Okno je váš kámoš, takže ideálně se postavit tady jako paní na slajdu. Pak se ještě řekneme, co by paní mohla udělat líp, ale jako vlastně, když se přiblížíte k tomu oknu nebo použijete to denní světlo, tak vám to hrozně moc pomůže. Pozor na míchání světla, třeba typicky v téhle místnosti jsou nějaké zářivky nebo žárovky, které jsou mnohem teplejší barevně než je denní světlo, takže potom na tom videu by to buď bylo jako moc žlutý, nebo naopak do modrá nebo zelená. Ještě někdo přichází. Dobrý den. To nic. Honza, ahoj. Čau, posaď se u nás. No, takže dát si bacha na míchání světla, protože typicky, když je ten člověk nasvícený z jedné strany třeba denním a z druhé nějakou zářivkou, tak to fakt nevypadá hezky, že to je buď moc oranžový nebo moc modrý. Jenom ještě než jsme začali, tak já jsem se ptal všech na vlastně očekávání a co dělají a co by si z toho chtěli odnést, tak možná zahrnu i tebe. Jo, spíš jako, co je za tebe ideální výsledek toho dneška? Abych pochopil něco jakoby novýho ohledně videí, čím videa, chtěl bych se víc věnovat jakoby dokumentární nebo vlogový tvorbě. Jo. Vlog plus dokument, jo. A teďka děláš co? Já spíš jako reklamní věci, jako PR. Jo, okej. Tak jo, tak pokusím se tam vložit i nějaké jako tipy na dokumentování a vlogování. Každopádně, abych se k tomu vrátil, tak bacha na to míchání světla. Ideálně se snažit ty světla buď úplně vypnout a svítit jenom tím denním, nebo mít vlastní světla, kde si můžete nastavit teplotu těch barev, nebo prostě jsou udělaný na video, tak aby třeba neblikaly. Protože často, jestli třeba natáčíte na iPhone, tak jste si možná všimli, že některé světla prostě viditelně blikají na tom videu. A to je tím, že vlastně snímkovací frekvence toho telefonu je stejná jako frekvence těch světel. A kdybyste si toho nevšimli třeba dopředu, tak můžete třeba strávit několik hodin natáčením a pak zjistit, že proč nám to nefunguje tady.
a pak zjistit, že vlastně je to k ničemu, protože vám blikají světla. Takže na to bacha. Pravidlo 45 stupňů, to je takový to klasický jako pravidlo, jak se svítí většina videí, většina filmů je takhle nasvícená a takhle. Nemít teda ten zdroj světla úplně jako z boku, takže kdyby tady bylo okno, tak nestát bokem k němu, protože jedna část obličeje by byla osvícená, druhá by byla úplně ve stínu. To samé jako nedělá to úplně zepředu, jako protože když osvítíte něco úplně zepředu, tak vlastně ztratíte veškerý tvar, veškerou formu. Jo? Když vlastně vezmete ovál, tak to vypadá jako kolečko, že jo? Obličej typicky taky, to tady nám to nějak blbne. Takže ideálně to svítí tady jako paní ze 45 stupňů, takže ne z boku, ne ze předu, ale něco mezi, a to by měl být ten ideální výsledek. Poznáte to tak, že jedna část tváře je osvícená a druhá má tady takový jako trouhelníček, nebo tady prostě nějaký světlo, tam pořád je, říká se tomu třeba i Rembrandtový svícení a tak. Další hrozně důležitá věc, která si myslím, jakože poměrce na výkon je totálně skvělá, je odrazka. Světlo se dá odrazit, takže když by tady paní třeba měla odrazku, tak ta typicky se dá rozložit třeba do metrového kruhu. Má to 5 různých funkcí, že tam je prostě nějaká bílá, černá, stříbrná a zlatá. Každá ta funkce se používá trochu jinak, ale když to úplně sundáte, tady tu věc, víte, o čem mluvím? Jo. Když sundáte jakoby z té odrazky ten návlek, tak je to taková bílá průsvitná plocha, a kdyby to tady paní dala před to okno, tak vlastně je nádherně měkce nasvícená a mnohem líp by se na to koukalo, protože tady vidíte, že nos i jakoby jí vrhá takový škaredý stín na obličej, takže jakoby ten zdroj světla je fajn, že u okna, je fajn, že pod tím úhlem 45 stupňů, ale kdyby jako zatáhla záclony, nebo kdyby dala cokoliv, co vlastně změkčí to světlo mezi tím zdrojem, tady tím oknem a jí, tak by to vypadalo mnohem líp. Vlastně každý blesk, když se tady potom podíváte po ateliéru, má nějaký modifikátor, nějakou prostě nějakou vrstvu, která vlastně změkčí to světlo, aby ten obličej vypadal co možná nejlíp. A to je přesně to, co dělá i ta odrazka. Takže tak, co se týče videa, tak hrozně opomíjený fakt je ozvěna, nebo obecně špatný audio, že člověk si jako vychytá tu scénu, přesně vychytá světlo, všechno v pohodě, ale neuvědomí si, že v místnosti, kde není nic na stěnách, není tam žádný koberec a je tam totální ozvěna a vlastně na to video se pak nedá koukat, ne protože by bylo špatný vizuálně, ale protože je špatný audio. Takže doporučuji, když jste někde jako v interiéru, tak dát pod sebe deku, pokud vy jste ten, nebo pod toho herce, dát pod něho deku, koberec, cokoliv, prostě cokoliv, co jakoby zabrání tomu, aby ten zvuk jakoby rezonoval mezi těma místnostma. Zatáhnout závěsy, pokud máte jako jiný zdroj světla, samozřejmě pokud je to jenom okno, tak když zatáhnete závěsy, tak zase nebudete mít to světlo a tak. Takže jako bacha na ozvěnu, ideálně to přesně testovat a analyzovat. Ještě než začnete natáčet jako na ostro, tak se jakoby mrknou na tu scénu, nemíchá se mi tam světlo, jde světlo jakoby ze správného úhlu a tak. Nemám tam ozvěnu a pak teprv se můžeme dát do toho natáčení. Dává to zatím takhle smysl, nebo jo? Vidím, že kejvete vesměs, to je dobrý. Co se týče toho natáčení jako takového, hrozně moc pomáhá sebevědomí. Často lidi třeba, co nejsou zvyklí natáčet, začnou větu, vy za tou kamerou víte, že, jako, že to je dobrý, a ten člověk najednou v polovině té věty se zastaví a nasere a je vlastně naštvaný, protože řekl jiný slovo, než třeba chtěl, nebo že to řekl nepřesně, nebo něco. A vlastně ty lidi jsou hrozně sebekritický, jak najednou před sebou mají tu kameru. Takže doporučuji jim se snažit dát co nejvíc sebevědomí, jako být tam pro ně, pokud nejste vy přímo před tou kamerou, a určitě jako nedělat věci, jako že byste říkali, ty vole, tak už to řekni, nebo tak už to natoč, mě to tady nebaví. Tak je dobrý mluvit ke konkrétnímu člověku. Jako vlastně nepředstavovat si, že za tím videem je prostě 50 znuděných lidí, ale mluvit k jednomu konkrétnímu člověku, jak jsme se bavili o té personě, tak ideálně mít jako na mysli toho jednoho člověka, kterému to sdělení říkáte, a takhle to bude mnohem autentičtější, než kdyby vy jste si představili, že prostě na vás kouká nějaký dav. Takže jako fakt mluvit ke konkrétním lidem, když si třeba jako řekneme, že tady to video pro 40-letýho Martina, který pracuje v korporátu, tráví čas na LinkedInu, takže nejspíš i to video bude na LinkedInu, tak budu mluvit přímo k němu, budu používat jakoby jazyk, jaký on zná, a tak. Samozřejmě pokud jako
to nechci jinak. Nespěchat, to je hrozně, taky hrozně často se stává, že jakmile to ty lidi za tou kamerou přestane bavit, takže začnou tlačit trošku na ty herce, aby už to teda ze sebe vyžvejkli, a to jenom to dělá všechno horší. Takže mít trpělivost s tím člověkem, co je před tou kamerou, nespěchat na něj, nespěchat vlastně na tu produkci, promyslet si to a dávat pozor, aby to dávalo smysl všem. Aby vlastně to video nebylo zbytečně uspěchaný, protože takhle můžete zahodit potenciálně jako celý natáčecí den, jenom protože jste chtěli skončit o něco dřív. Takže nespěchat. A být hodný na toho vašeho herce. Typicky, když je před kamerou, jak jsme říkali, někdo, kdo na to není úplně zvyklý, tak prostě třeba když udělá chybu, tak mu říct, hele, teď jsi udělal chybu a nic se nestalo, je to v pohodě. A vlastně ho jako utvrzovat v tom, že je v pohodě udělat chybu, hlavně, aby měl to sebevědomí, aby se vlastně nebál té kamery, protože jakmile to se stane, tak to bude mnohem delší a mnohem nepříjemnější, než by to mohlo být. Co se týče postprodukce, doporučuji přesně kropovat ten začátek a konec, nemít tam takový ty hluchý místa. Ideálně, pokud vás zajímají jako typy katů, jak se to video dá co nejvíc efektivnit, tak se o tom můžeme pobavit ještě trochu později, ale tady to je úplný začátek. Jakože vlastně začít to video, když se začíná mluvit, nemít tam vteřinu před a vteřinu po, to je přesně to, kde ztrácíme ty diváky potom. Pryč s přeřekama, ideálně tomu herci nebo tomu člověku, co před kamerou vysvětlit, že když udělá chybu, tak ať se vrátí a začne tu větu znovu. A tam se teda vystřihnout, dá se tam dát prostě nějaký zoom in, nějaký prostě efekt, tak aby to nešlo vidět. Ale nejhorší je prostě začínat pořád od znova, protože ten člověk už na začátku nedává pozor, už ani neví, co říká. A tak. Takže dát pryč přeřeky, odladit světlo, barvy a zvuk, to se v postprodukci asi si ukážem spíš, než aby jsme si to tady jako složitě vysvětlovali. Pokud natáčíte na telefon, tak tam ty edity budou minimální. Pokud natáčíte na kameru, tak tam se tomu dá věnovat úplně do nekonečna. Takže trochu poladit tyhle tři věci. Teďka jako je skvělý, že existuje spoustu AI toolů, který za nás jakoby fixnou to audio. Není to úplně 100%, ale myslím si, že to je na dobré cestě. Takže tak. A sbírat relevantní feedback. Relevantní, protože nás nezajímá vlastně feedback od člověka, který nedělá to, co my chceme dělat, nebo není ta naše cílovka. To, že nám někdo prostě random řekne, že se mu to nelíbí, protože tam máme špatný fonty, to je jeho názor, to je hezký, ale vlastně nás zajímá názor té naší cílovky a relevantních lidí z oboru. Takže vlastně se ptát, jako co si o tom myslí relevantní lidi. Ideálně. A za šestý vybavení, tady mám prostě přesně slide takový nějaký jako, to si myslím, že je tak 400 tisíc ve vybavení. Takhle, za mě je nejlepší nápad kupovat si jenom ty věci, které fakt potřebujete a víte, že potřebujete, a na těch nešetřit. A kupovat si, jakoby upgradeovat a kupovat si jenom ty další věci, které potřebujete pro tu produkci a které vlastně ten výsledek posunou markantně dál. To znamená, nekupovat si, já nevím, gimbal, když vlastně většinu věcí natáčíme stejně ze stativu. Jo, jakože těch pár shotů navíc jakoby bylo cool, ale vlastně to dá té produkci 2% a stojí to třeba 15 tisíc. Hrozně doporučuji nekupovat šmejdy, nekupovat takový ty čínský kopie něčeho a čínský verze něčeho, které jsou sice třetina ceny, ale když budete natáčet větší a větší věci, tak bude vlastně větší a větší riziko, že když se vám ta věc pokazí na té produkci, tak máte najednou obří problém, který jako potřebujete vyřešit a pálíte tím ten čas. Takže přesně doporučuji kupovat kvalitní věci. Já jsem hrozně rád, že takový problematický dneska celý. Já jsem hrozně rád právě, že díky spolupráci s DJI vlastně pro mě úplně dream brand, protože za mě dělají kvalitní věci, kteří se dobře používají a vždycky vás podrží. Natáčíme třeba s Kofolou věci, jo, někdy tam prostě blbne audio, ale třeba konkrétně ty DJI mikrofony si dělají backup ještě dovnitř toho každého mikrofonu. Takže vy, i když ztratíte signál a ten člověk prostě, já nevím, zajede někam prostě za strom a vypadne vám to, tak ještě si můžete stáhnout ten backup. Jo, že je to prostě fakt promyšlený do důsledku a to přesně ty čínské věci typicky nemají. Jo, že DJI prostě, nevím, dron jsem xkrát narazil do zdi nebo do stromu a nikdy ten dron nespadl. A znám lidi, kteří si přesně koupili ty levnější, protože tady ušetřím 10 tisíc a pak jim to padá z nebe, je nebezpečný, může to na někoho spadnout a tak. Takže doporučuji kupovat si jenom to, co potřebujete, ale nekupovat šmejdy a dávat na to pozor. Vlastně čím víc toho vybavení v tom batohu máte, tím víc jakoby stojí ten batoh
a najednou jste ve fázi, že vlastně na zádech máte takovou jako zánovní oktávku, kterou je hrozně jednoduchý ukrást a vlastně ty věci už jako nikdy nenajdete, tak já třeba dělám to, že mám AirTag, takový ten sledovací věc od Apple, schovaný v batohu, tak aby jako nešel najít lehce. A znám přesně storky, jak prostě jako kámoš jezdil s policajtama za tím AirTagem a prostě našli ten batoh a všechno jako v pohodě měli. Takže dávat si pozor na svý vybavení.